Dámy a pánové, nevím, jak se to stalo, ale nějakým zázrakem jsem zapnul League of Legends a ta hra mě dokonce bavila. Zahrál jsem si asi 10 her a fakt mě to bavilo, jo. Nevím, co je to za znamení od vesmíru, ale beru ho a zkusím s ním pracovat. A tak nějak jsem si říkal, že předtím, než se vrhnu do rankedu a vzpomenu si na to, proč jsem tu hru vlastně tak moc nenáviděl, tak bych si mohl jako vzpomínku na starý čas si zahrát Champion Marathon na streamu s váma, s divákama. Znovu si to všechno projít a uvidím, třeba z toho nazbírám nějaký skill, nebo taky ne. Každopádně právě teďko streamuju, takže můžete kliknout na link v popisku videa, připojit se na stream a třeba si zahrajete i se mnou, nebo se mi můžete jenom smát, jak hraju. Plus byste na mojí fanpage na Facebooku měli najít rozpis budoucích streamů, takže podle toho se můžete řídit, kdybyste nestihli tenhle konkrétní, protože ten Champion Marathon určitě nedáme na jeden stream, to bude nějakou chvilku trvat, každopádně, jo, doražte, to je všechno, zatím zdar.